Ahoj, já jsem Boris a jak víte z mých minulých videí, anebo také z mého Instagramu, tak když se vydá něco nového ve finančním světě nebo v tom investorském, rád se k tomu vyjádřím a podívám se trošku i na data pod tím a nejenom na to, co se vlastně říká v médiích nebo jak nám to třeba i naše vláda říká, ale chci se podívat až trošku níže a podívat se, jaký to může mít dopady i trošku takové, řekněme, teoretické. A dneska je ten nejlepší čas se podívat na zastropování cen energií, které vydala naše vláda a samozřejmě i Evropská unie zároveň, nebo skoro zároveň. Takže pojďme se podívat, jaký to bude mít dopady a také možná co očekávat od našich dodavatelů, který na tom budou chtít samozřejmě vydělat a samozřejmě, že tam je hrozně velký prostor přesně pro tohle. Takže pojďme se na to podívat a budeme doufat, že toho nevyužijí, ale my asi víme, že to nějakým způsobem využijí, že jo. Ale ještě předtím, než se podíváme přímo k tomuhle tématu, tak pojďte tady dolů pod to video a tam dejte ten odběr, ať vám neuteče žádné další video a jste v obraze. Naše vláda měla velmi těžkou úlohu, musela vyřešit problém prakticky nás všech, protože elektrickou energii odebírá každý jeden z nás a ty ceny, kam až to vyletělo, byly astronomické. Vlastně jsme se dostali už i na hodnoty kolem 1000 eur za megawatt hodinu, což je něco, s čím se moc nepočítalo, ale opravdu to přišlo. A samozřejmě takové ceny si ne úplně každý může dovolit a proto se muselo přistoupit k nějakému řešení téhle situace. Jestli je to řešení dobré nebo špatné, to asi nebudeme teďka srovnávat. Nicméně národní řešení energetické krize, jak vlastně tady tu dokonce i prezentaci naše vláda pojmenovala, tak říká, že bude zastropována cena silové energie na 6 korunách za kWh a co se týče plynu, tak to budou 3 koruny. A když se podíváme, proč vlastně je důležité zastropovat ceny, tak prognózy naší vlády jsou, že příští rok bychom platili až 12 korun za kWh. Samozřejmě v tuhle chvíli tedy budeme mít zastropování na 6 korunách a mimo jiné to tedy znamená, že těch zbylých 6 korun musí někdo zaplatit. Kdo to asi bude? Samozřejmě bude to stát, protože samozřejmě tohle je něco na úrovni dodavatelů, což znamená, že někdo musí dodavatelům kompenzovat přesně tady ten rozdíl cen, za kolik to nakoupí a za kolik to prodají. Ve chvíli, kdy jsou vlastně tímto nařízením donuceni, aby prodávali za 6 korun nám jakožto cílovým zákazníkům, ale nakoupí za 12 korun, tak v tu chvíli samozřejmě ten rozdíl 6 korun nad to, tak zaplatí stát. A asi vám je jasné, kdo je vlastně stát. To jsme my všichni. Což znamená, že my všichni ze svých daní zaplatíme právě tady těch zbylých 6 korun našim dodavatelům. A právě tam je ten problém, respektive ta sranda, která se z toho může stát. A když mluvím o srandě, tak myslím spíš velmi smutnou srandu, protože s tím se dají udělat různé zábavné věci, díky kterým může dodavatel vydělat ještě mnohem více. Ale to vám řeknu za chvilinku. Já si mnohem víc myslím, že by měla být tato podpora jenom cílená a ne takhle plošná pro nás všechny. Protože samozřejmě díky tomuhle nějakým způsobem rozmělníme ten dopad, ale zároveň to zaplatíme prostě my všichni ze svých daní. Protože my všichni tady budeme teďka platit za naše dodavatele a zároveň i za lidi, kteří na to prostě svým způsobem kašlali. Naopak já tady chci říct jednu věc. Mělo by se samozřejmě pomáhat těm, kteří to opravdu potřebují. Já můžu říct sám za sebe, že já to vlastně nepotřebuju, ale stejně dostanu úplně stejné zastropování jako všichni ostatní. A to mně přijde prostě trošku zvláštní. A i když věřím, že mnoho z nás přestane topit doma natolik, aby museli chodit v kraťasích a krátkým tričku, tak na druhou stranu, pokud bude tady to zastropování takhle plošné, tak nás to vlastně nebude tolik motivovat, jako kdyby jsme viděli rovnou, že bychom museli platit těch 12 korun za kilowatt hodinu. A samozřejmě to by si člověk rozmyslel. Ale v tomhle případě si myslím, že mnoho lidí prostě na to bude kašlat. A když se podíváme tady na tabulku, kde nám ukázali modelový příklad třeba pro běžnou spotřebu, tak vidíme, že v tomto roce tak lidé platí asi 1140 korun měsíčně,
Což znamená, že příští rok se stropem, který je na těch 6 korunách, by platili 1508 korun měsíčně. A samozřejmě ve chvíli, kdy by to bylo bez toho stropu, tak by ta cena byla až kolem 3200 korun měsíčně. Není to rozhodně nízká částka, nicméně pokud člověk používá elektřinu jenom na běžné věci, ne úplně na topení, ohřev vody a podobně, tak v tu chvíli to ještě není takový skok, jako když se právě podíváme na ohřev vody, kde aktuálně platí kolem 2300 Kč měsíčně, se stropem příští rok to bude kolem 3000 a bez stropu by to bylo dokonce necelých 7000 Kč. A nebo dokonce pokud používají i ohřev vody a zároveň topení, tak tam už jsme na velmi vysokých částkách, kde aktuálně platí necelých 4500 korun a se stropem by platili 6133 korun a samozřejmě bez toho stropu tam už jsme na velmi vysokých částkách a je to kolem 15 500 korun měsíčně. Z této tabulky vidíme, že ve chvíli, kdy budeme mít zastropování, tak se naše ceny zvýší asi o 30%. Ve chvíli, kdybychom to zastropování vůbec neměli, tak se ty částky došplhají až někam k 3 až 3,5 násobku měsíční platby, kterou máte právě teď. V tuto chvíli je, myslím, dobré si říci, z čeho se vlastně skládá ta elektřina, ta cena, která vám přijde na faktuře a kterou musíte zaplatit. V zásadě se skládá z dvou větších částí. Jedna je regulovaná složka, ta je stejná, ať už ji zaplatíte u ČEZu, E.ONu nebo u jakéhokoliv jiného dodavatele. A potom tu máme neregulovanou část, kterou si jednotliví dodavatelé můžou měnit tak, jak v uvozovkách potřebují. A samozřejmě tam se skrývá i ta marže. Tak pojďme si říct trošku blíže, co to znamená. První z nich jsou distribuční poplatky a to jsou vlastně poplatky distributorům elektřiny. Dalším je poplatek za rezervovaný příkon. To je poplatek, který platíte, ať už něco odeberete nebo neodeberete, prostě to je ten základ. A potom je to příspěvek na výrobu z obnovitelných zdrojů energie, což znamená, že to je příspěvek právě třeba na fotovoltaiky a další obnovitelné zdroje energií. Potom je to poplatek za systémové služby. Z toho se financuje právě provoz přenosové soustavy. A jako poslední je to poplatek operátorovi trhu, což je velmi malý poplatek, který je spojen s přechodem zákazníků mezi jednotlivými dodavateli. No a potom je tu ta zábavnější část. A to je ta neregulovaná složka elektřiny. A tam se skrývá jenom jeden bod a to je cena silové energie. Což znamená přesně ty megawatt hodiny nebo kilowatt hodiny, který vy odeberete. A samozřejmě vzhledem k tomu, že je to neregulovaná část, tak si ji může každý dodavatel měnit, jak potřebuje a přidávat si tam jakoukoliv marži bude chtít. I když se vám to bude zdát asi směšné, tak přesně tady ta neregulovaná složka, ale ta nejdůležitější, ta silová energie, se podílí na celé ceně asi ze 45%. A tato regulovaná část tedy obsahuje cenu samotné silové energie, což znamená ten nákup od výrobce energie, potom samozřejmě daň, kterou z toho musí odvést, a marži. Což znamená, že tyhle tři základní věci se na tom podílí. Zatímco v dnešní době je běžná marže právě kolem 0,5%, takže relativně hodně málo, tak se může stát, že vzhledem k tomu, že budou mít zastropovanou cenu energií a zbytek jim bude doplácet stát, že si můžou úplně běžně zvýšit. A to je samozřejmě trošku takový menší problém. Pojďme se podívat na to, jak z toho můžou vlastně dodavatelé přesně benefitovat. Jedna věc je ta, že vlastně jim bude úplně jedno, jakou energii nakoupí. Jestli to bude energie za 10 korun, 15 korun nebo 35, svým způsobem jim je to úplně jedno. A přesně tady je ten největší problém, že oni nebudou vůbec nuceni nakupovat co nejlevnější energii, aby na tom mohli co nejvíce vydělat, ale oni vlastně teďka budou nakupovat jakoukoliv. Ať už to bude za těch 12 korun nebo 20 korun, jim je to jedno, protože vám ji prodají za 6 korun a státu si řeknou o ten zbytek.
Což znamená, že tady úplně postrádá smysl jakýkoliv myšlení dopředu, predikce cen, ale prostě budete nakupovat zároveň jakoukoliv energii, kterou zrovna budete chtít. Další zábavná část je přesně ta marže, protože do ní se dá skrýt prakticky cokoliv. Vám, jako koncovému zákazníkovi, bude úplně jedno, jestli vám dodavatel nabídne cenu 7 korun, 8 korun nebo 10 korun. Ve všech případech budete platit jenom 6 korun. No ale co, kdyby vám dal takhle k té smlouvě třeba nový iPhone? Tož byste k němu přešli, ne? Vás by to stálo prakticky jenom to, že byste museli přepsat jednu smlouvu, ale zároveň byste stále platili jenom 6 korun, takže vyberete si spíš někoho, kdo vám k tomu dá iPhone a budete platit úplně stejnou částku. A nebo někoho, kdo vám ten iPhone nedá a budete platit stejně 6 korun. Ale tady to samozřejmě nemá dopad jenom na dodavatele samotné, ale i na nás, jakožto koncový zákazníky. Pokud někdo má fix za 7-8 korun za silovou část energie, pak samozřejmě bude platit jenom 6 korun. A má smysl mít tedy teďka vůbec fix? Ne, možná je lepší mít právě spotové ceny, což znamená ceny, které jsou právě teďka na burze. Protože ve chvíli, kdy budou ceny 7-8 korun, tak vy stejně budete platit 6 korun. No ale co když to spadne na 4 koruny? Tak potom budete platit jenom 4 koruny. A to je právě to vtipný, že teďka bych nečekal ani nic jiného, než že hodně lidí začne spíše používat ty spotové ceny a budou na tom benefitovat. A potom ve chvíli, kdy se vrátíme právě na konci roku třeba 2023 k těm normálním cenám a bude tam ne 12 korun, ale bude tam třeba 20 korun, tak zase nastane nový problém. Takže tady ta regulace není jako úplně nejchytřejší a nejlepší i z tohohle důvodu. A když už tady tak trochu filozofuju, co by se s tím dalo udělat, tak hodně lidí má dneska fotovoltaiku. A samozřejmě fotovoltaika neznamená, že využíváte jenom čistě solární energii. Ale samozřejmě přebytky prodáváte do sítě a naopak můžete z té sítě i čerpat. Což by dávalo teďka samozřejmě velký smysl, že ve chvíli, kdy budete mít třeba ohřev vody v boileru na elektřinu, tak ho nahřívat v noci. Protože přes den můžete přebytky prodávat do sítě třeba za 7-8 korun a v noci si zase zpátky nakoupit přesně tady tu energii za 6 korun. To zní jako nejlepší nápad, jaký můžete mít, že jo? A takovýhle srand se s tím dá udělat neskutečně mnoho. A mnoho z nich ani nechci jako tady zmiňovat, protože mně to přijde až absurdní, co se s tím dá jako vymyslet, jak na tomhle může někdo benefitovat. A je to samozřejmě benefitování na úkor všech ostatních, protože stát jsme my a my to zaplatíme. A právě tohle je ten problém. Je to problém kdykoliv, kdy stát začne něco dotovat nebo nějakým způsobem regulovat, protože v tu chvíli tam začnou tyhle další věci do toho skákat. A také si trošku myslím, že celý tady to řešení je šité horkou jehlou, protože mezi tím, co my jsme tady vydali tohle zastropování, tak přišla i Evropská unie se svým řešením a to je zastropování na 180 eurech za megawatt hodinu. A naše vláda, když to komentovala v těch prvopočátcích, tak vůbec nevěděla vlastně ten rozdíl mezi tím, co vydala Evropská unie a co jsme si tady vytvořili my. Protože ty dvě věci jsou absolutně diametrálně odlišné. Zatímco Evropská unie omezila to, za kolik se může prodávat megawatt hodina, která je vyrobená, tak u nás se udělal strop na to, za kolik může být prodána tomu koncovému spotřebiteli, tedy nám. Takže je to úplně něco jiného. Nicméně, když jsme viděli mluvčí, která o tom nějakým způsobem informovala o té rozdílnosti, tak tam z toho nebylo vůbec nic patrného. No a ono, celkově tady ta komunikace není úplně ideální, protože i lidé, experti na energetický segment, tak se v tom pořádně nemůžou vyznat, kdo vlastně co jak myslí a podobně. Nicméně zrovna k tady té rozdílnosti, tak relativně rychle se dokázali vyjádřit někteří představitelé vlády dokonce, ale experti, že je to vlastně přesně něco rozdílného a trošku snížili ten strach na trzích, aspoň tedy v Česku.
A celkem pěkně to popsal ve svém tweetu Marian Jurečka, který právě dal do souvislosti tyhle dvě věci. A jak můžeme vidět, tak ten náš strop je o něco nižší, než jakým způsobem to zastropovala Evropská unie. Nicméně je to strop pro koncového zákazníka. Není to ta cena, kterou reálně jakožto stát zaplatí. Zároveň česká vláda dala na chvíli stranou zákon o windfall tax, což znamená vlastně daní z neočekávaných příjmů nebo nezasloužených příjmů nebo válečné daně, nebo jak se jí dneska zrovna říká. Ale samozřejmě i tohle je stále na snadě, protože někdo bude muset zaplatit přesně ty rozdíly v silové energii. A jít to ze státního rozpočtu jako takového, tak nevím, jestli tam máme úplně tolik peněz, protože to bude jako celkem darda. A tady je dobré možná ještě jednou zmínit, že všechny ty návrhy, které teďka máme, tak nejsou úplně stoprocentně jasné a právě i experti na energetiku se v tom trošku ztrácí a není jim to úplně jasné. Takže všechno berte s rezervou a uvidíme, co bude realita na konci dne. A jenom rychlá poznámka pro ne až tak pozorné posluchače. Tak to, že bude cena zastropována na 6 korunách, neznamená, že vy budete platit 6 korun. Znamená to, že vy budete platit 6 korun plus tu regulovanou část, která může být třeba kolem 3 korun, což znamená, že se dostanete na 9, 10 korun a podobně. Takže pozor jenom na tohle. Jak už jsem říkal, já jsem velmi proto podporovat lidi cíleně, přesně ty, kteří potřebují pomoc se složenkama, přesně s cenama energií a podobně. Ale nemyslím si, že je úplně chytré to udělat takhle hrozně široce, protože v tu chvíli máme nebezpečí toho, že někdo využije přesně této dotace nebo řekněme regulace, a to riziko, jak jsem říkal, je velmi vysoké a těch možností je tam nespočet, jak se toho dá využít. Tohle byl jenom opravdu výčet pár z nich a uvidíme, jak to reálně nakonec bude. A já už vám teďka jenom poděkuju, že jste se dodívali až sem na tohle video. Doufám, že jste si z toho zase něco vzali. Doufám, že jsem vám trošku pootevřel oči. A jestli chcete pootevírat takhle oči častěji, tak tady dole pod videem dejte ještě ten odběr, pokud jste ho nedali už na začátku. A případně palec na tohle video, který podpoří trošku růst a rozšíření tohohle videa. Případně mi napište do komentáře, a to je možná to nejdůležitější, co si vlastně myslíte o tomto zastropování energií takhle široce. Nebo byste řekli spíš, že by mělo být zastropování jenom pro určité lidi, případně nějaká jiná forma podpory přesně těmto lidem. Díky a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!